Tak, já vás všechny zdravím. U dalšího videa tentokrát to bude povídací. Venku je zaprvé pěkný sníh, pěkně tam sníží, je tam celá kosa. Ale hlavně už se mi začíná stmívat a teď zrovna budu na chviličku doma. Sama a potřebuju to stihnout, než mi odejde světlo, takže nad to zvládnem půlu. A jsem ještě ve cvičícím, teď před chvílí jsem se vrátila zpětka, měla jsem vršek a kardio. Takže vzhledem tomu, že to potřebuji stihnout, tak zatím jsem neudělala nic, hlavně jsem si vzala foťák a sedla jsem si, protože to prostě vynatočit. No a o čem tam dneska bude? Asi jste si to teda přečetli v názvu, ale i tak dávala jsem na Instagram tuhle fotku a napsala jsem tam, že budu mít jakoby dneska chvilku čas, takže bych měla něco natočit a dala jsem vám tam 4 témata a nejvíc bylo nahrazování si real food nízkokalorickýma potravinama. Nejsem si jistá, jestli už jsem o tom někde nemluvila, ale asi to změním, nebo budu o tom mluvit teda znova. A vzala bych to i ve spojení s třeba strachem z hladu, přejídání se nějakýma nízkokalorickými věcma, nahrazování si tímto real food, týma nízkokalorickýma, a tím si ušetřit na nějaký prasárničky. Lidi to mi mývají docela sklony, když si počítají, neboli mají typ stravování IIFIM. A i já jsem si tím prošla do začátku. Takže bych vám o tuto řekla něco trošku víc. Nemám to nikde napsaný, nikde jsem si to nepromýšlela a chtěla jsem se na to podívala, takže budu vymýšlet tak jako z patra. Takže jsem věděla, co tohle videa vyleze, ale tak na to dáme nějak dohromady. Takže jdeme na to. Takže, čím bych začala? Asi bych začala tím, že co se týká nízkokalorických nebo odtučených jídel nebo potravin, tak určitě to není nic špatného, kor když jste v redukci tuku, jako třeba já momentálně. A když třeba máte chuť na určitý typ jídla, který je ale vysokokalorický, nebo je tam potravina, která je vysokokalorická, hlavně co se týká tuku, protože si myslím, že většina produktů nebo jídel, o kterých se tady budeme bavit, tak jsou spíš hlavně kategorizovaný jako nízkotučný. Takže tyto lidi, kteří se stravují tímhle tím stylem, tak si samozřejmě chtějí dopřát nějaký jídla, který mají třeba ostatní, ale když tam mají, dejme tomu nějaký zvučený sýr, tak se to nahradí třeba 20% ajdamem nebo light cottagem a tak podobně. No a problém u tuhle těch věcí, nebo tuhle těch potravin, nízkokalorických, může být ten, že lidi zjistí, že jakmile jim to ušetří nějaké ty kalorie, respektive tuky, tak si potom můžou dát navíc třeba, já nevím, kousek čokolády nebo o pár gramů ořechového másla navíc, nebo třeba olivový olej do salátu a tak podobně. No a jakmile vlastně zjistíte, že si můžete ušetřit nějaké ty kalorie a zjistíte, že si můžete přidat na nějakým jiným jídle, tak toho můžete začít využívat. A můžete mít takovou tu tendenci, že jo, tak já si dám do tohohle toho jídla light cottage nebo light nějaký jogurt nebo úplně nízkotučný tamhle, já nevím, maso nebo něco a pak si za to dám ještě jako desert čokoládu. A já jsem tím chtěla vlastně říct, že ono, když máte nějaký jídlo, který má tu nízkotučnou nebo nízkokalorickou složku, tak a potom si ještě dopřejete něco to k tomu, jakože navíc, jak to ušetřuje ty kalorie, tak vlastně ne, že se ochuzujete, ale přijde mi to trochu škoda, že když už si jakoby ušetříte na tom jídle,
který je jakoby takový to hlavní a chcete si dát jenom takovou mňamku potom tomu, tak jako neříkám, že je to špatně, občas je to fajn, když prostě fakt máte chuť na to sladký, tak si ušetříte nějaký ty kalorie. Ale potom se podle mě toho jídla moc dobře nenajíte. Jako další mě napadly shirataki těstoviny. To je věc, kterou jsem dřív dietě jedla skoro každý den. A já mám se shirataki problém takovej, že moje tělo pozná, že to nejsou reálně těstoviny a já prostě tímto své tělo neošálím a stejně mám furt hlad. Takže dobře, jako zasytí mě to, ale ne tolik. Jo, že když si dám na oběd včera taky těstoviny třeba se sojovkou, s masem a se zeleninou, tak jako dobrý, ale neuspokojí to moje chutě a moje tělo natolik, jak kdybych si dala klasický těstoviny. A zase potom si dám na svečinu nějakou zpracovanou proteinovou tečinku. Plus ještě třeba k tomu jogurtu a k tomu jabku. Jo, a pak zase třeba na večeři už jenom jeden toast jedným vajíčkem. Jo, že jak jsem si dělala dřív, tak jsem vůbec nepřemýšlela, že vlastně stejně i když si dám ty shirataki, kterými jsem si nahnala nějaké ty kalorie třeba na tu velkou svačinu, tak jsem si stejně ubrala ještě na tu večeři a prostě vůbec jsem o toho nepřemýšlela. Že vlastně to jde rozložit rovnoměrně, abych se na jednom jídle neošidila a na druhém nepřidala, ale aby to bylo vyvážené. Jo, že ty shirataki jsou jakoby dobrý pomocní, pokud už máte hodně nízký příjem, ale, nebo ještě mě napadlo, pokud jdete třeba někam na večeři, nemůže se to tomu vyhnout a potřebujete to nějakým způsobem zakomponovat do toho jídelníčku, tak to bych možná volila taky ty shirataki. Ale jen tak, abyste si nahali nějaké kalorie, mi to přijde prostě škoda. A poslední, co mě napadá, je zelenina. A s tím jsem měla hodně velký problém, že dřív jsem zeleninu nepočítala. A byla jsem schopná sníst klidně kilo zeleniny za den a půl kila zeleniny na jednu porci. A dělala jsem to tak, že jsem si třeba vzala vajíčka s toastem a k tomu jsem měla šedé začátka to balení těch 250 gramů a k tomu jsem si ještě udělala tu zeleninu v tom sáčku domraženou. No a toho bylo 250 gramů, někdy i půl kila taky a byla jsem schopná to celý zpráskat. No a dělávala jsem to tak, že jsem třeba šla z práce a rovnou jsem šla hnedka do Alberta, abych si mohla koupit tu krabičku, že šedé začátek třeba těch 250 gramových nebo půlkilovej. A nebo no, a prostě jsem se tím rádovala, protože jsem měla strach z toho hladu, u kterých se budeme bavit později ještě. A byl to takový začarovaný kruh trochu, prostě jsem se přejídala zeleninou, protože jsem měla za to, že prostě ze zeleniny nemůžu přibrat, ale zároveň jsem byla furt nafouklá, furt mi nebylo dobře, měla jsem furt po jídle hrozný pocit těžkosti a měla jsem třeba 50 gramů ryže, do toho jsem měla třeba 100 gramů tofu a kdo víte, jak vypadá množství, tak asi dovedete představit, jak ta porce asi vypadá. A k tomu bohatě stačí 3-4 kousky nebo kuličky těch šedé rajčátek a půlka papriky nebo půlka okurky. Ale ne, že si k tomu navadíte ještě půl kila prostě mražení zeleniny a ještě právě, že tu čerstvu. No já nechápu teď, jak jsem to mohla dělat, prostě nechápu, jak jsem to mohla sníst. A pamatuju si, že mý rodiče mi to taky tenkrát říkali, že ať to se trošku jako krotím, že to není normální takový kvantum jídla na posezení. Ale já jsem se prostě přejídala zeleninou, protože jsem měla pocit, že toho nikdy nemůžu přibrat a že mi to nemůže ublížit. No a dostala se to do toho stádia, kdy jsem se toho večer zase přejedla, ale moje tělo už odmítalo spolupracovat a bylo mi celou noc špatně a byla jsem zvracet asi 3x nebo 4x, protože mi prostě bylo strašně špatně. A v tu chvíli jsem si uvědomila, že
co vlastně dělám a že se vlastně přejídám a přejídám se v uvozovkách tím, co můžu, nebo tím, co pro mě není tak rázený, ohledně množství, ale zároveň tím svýmu tělu hrozně ubližuju. A tohle chování bylo spjatý s tím, že jsem měla strach z hladu. Ono, když jste v redukci, tak máte hlad, to je normální. A většinou ten hlad bývá, aspoň v mém případě, bývá třeba okolo času, kdy mám jíst, nebo třeba už po tréninku na kardio, že jo, nebo po kardiokor v redukci hlavně teda, tak to bývá hlad, že jo, prostě v redukci je hlad, to jiné by to nebyla redukce. Prostě pokud jste v redukci a nemáte hlad, tak nejste v redukci. A právě tím strachem z toho hladu jsem se potom měla tendence právě přejídat zeleninou. Měla jsem tendence si započítávat právě ty šera taky a takový ty nízkotučné věci, abych ty mohla třeba jinde přidat na něčem, co mi chutná. No ale většinou to byly takový zpracovaný věc, který mě stejně moc nezasytily nikdy na moc dlouho. Takže to byl takový šílený kolotoč a ten strach toho hladu byl opravdu docela velký. Já nechnáším pocit hladu, opravdu ho nenávidím doteď. Ale vím, že je to součást procesu a vím, že když je ta redukce nastavená rozumně a postup je nastavený rozumně a vy máte to jídlo nastavené rozumně a hlavně máte rozum, tak ten strachu nebo nemusíte se toho hladu bát, protože kolikrát ani přijít nemusí. Ono, když máte aspoň několik gramů bílkovin v každý porci, aspoň 20 gramů bílkovin v každý porci, tak nebudete mít hlad. Opravdu ne. A prostě u toho zapisování nebo u toho jídla v redukci se prostě musí přemýšlet a neexistuje nějaký okliky nebo nějaký jídlo, který by vám umožnilo ho jíst furt a přejete se tím a že byste to nikdy nepřibrali. I ze zeleniny přiberete, pokud toho budete jít opravdu kvantum, ale nedělejte to, bude vám to zle. Mluvím vlastní zkušenosti. Já třeba, když jsem chodila ještě do mojí bývalé práce, kde jsem pracovala v jednom zařízení pro, jak to říct, já bych to úplně nevybavila, pro handicapované lidi, tak jsem tam měla 12-hodinové směny a ještě jsem měla dělat z jiného města, kde bydlím teď, takže jsem ještě musela dojíždět vlastně jedným autobusem, přijet jakoby sem a nasednout na další autobus a teprve až tam dojet. Nebylo to úplně jednoduché. Tak jsem to měla tou stravou tak, že jsem ráno vstávala třeba ve 4 ráno. To si můžete pamatovat, pokud mě dosledujete další dobu už před rok, tak si to moc dobře pamatujete. Tak jsem vstávala třeba ve 4 ráno a snídala jsem ve 4.30. Dneska nechápu, jak jsem vlastně to takhle, protože nechápu, že mi nebylo zle. Hnedka po probuzení snídat. A ještě mít kafe do toho, a ještě vodu, a ještě čaj. Nechápu to. Tak jsem se vlastně nasnídala a těch 4.30, dejme tomu, protože ve 4.30. Já jsem do práce a práci jsem začínala v 6:30. A další svačinu jsem měla až ve 10:45. Takže já jsem snídala o 4:30 ráno a další nárok na jídlo nebo pauzu jsem měla až ve 10:45 odpoledne. Tím, že jsem byla ještě právě v té redukci kolikrát, neměla jsem čas, práce byla velice stresující, velice fyzicky náročná a tam jsem si, co se týká redukce, šáhla na dno a nebylo to jednoduché to vydržet a tam jsem se s tím hladem a vyčerpaným potýkala velice často a myslím si, že právě tam se můj strach z jídla v úvodovkách narodil. A
tam mi došlo, že jídlo v té redukci je taková záchrana v různých okamžicích a že vždycky, když se najím a mám tu pauzu, tak mám pocit, že jsem doma? Asi takhle bych to řekla. No. Co jsem odešla z práce, někdy na začátku srpna, že jsem dala výpověď, a teď pracuju v prodejně doma u mojí mamky, tak si to můžu korigovat podle sebe a momentálně jsem se naučila vstát asi tak hodinu, 2 hodiny, počkat, než se nasnídám a snídat až potom. A u mě v práci mám vždycky tak po 2, po 3 hodinách nějakou svačinu. Nejsem tam omezená pauzama, můžu si dát jídlo v podstatě, kdy chci. A není ta redukce tak strašně náročná. Nemám tam takový výdej, jako jsem měla v té práci, v té bývalý. Ale o to víc se právě musím snažit krokovat a být aktivní potom večer, jít třeba do toho fitka večer a tak podobně, když tam v té práci to bylo takový, že jsem si mohla vlastně jít do práce jenom, když jsem měla volno. No ale do toho už nebudu zabíhat. No a není to teďkon tak těžký si to jídlo rozložit, rozvrhnout. A můžu si v podstatě udělat jídlo i v práci, protože jsem jakoby v mým minulým domově, blízko u mýho minulého domova nebo domova jako u rodiny. Takže tam můžu zaskočit a něco si udělat, protože ty pauzy tam máme docela dlouhý. A nepracuju tam 12 hodin, to ne, 7-8 hodin maximálně. A je to v podstatě snažší ta redukce. Myslím, že je dobře, že jsem si prošla tím, co jsem si prošla v té práci minulý. Protože jsem poznala, jaký to je opravdu makat a dřít. A jaká to může být dřina a co je to opravdový hlad. A proto jsem tím chtěla říct, že nemějte strach z hladu. Hlad vás nezabije. A neubírejte si na normální jídle výživným, abyste si potom mohli dát čokoládu, protože to vás nezasytí a říkejte si, co chcete, ale real food je real food. A i obyčejná zelenina z tofu a s reží nebo s těstovinem a s kuskusem je strašně dobrá. A je to škoda si nahrazovat jídlo ničím, co nám vlastně ani třeba nechutná, nebo to děláme jenom proto, že musíme, abychom obelhali tělo a obelhali hlav. To tělo je chytrý a neobelžete ho nějakýma náhražkama nebo nízkotučnýma věcma nebo kalorickýma. A to tělo to prostě pozná. Takže momentálně jsem na tom tak, že třeba v redukci trošku jsme přetvrdili. Teď mám trošičku vyšší kardio, trošku nižší ty makra. Nebudu tady zveřejňovat jako vždycky, nikde je nezveřejňuji, nikdy jsem mi nezveřejněna a nikdy je zveřejňovat nebudu. Už jenom kvůli tomu, abych případně ochránila nižší zdraví. Tohle by bylo asi k tomu videu všechno. Vypadá to, že jsem řekla i víc, než jsem chtěla, ale myslím si, že jsem řekla to podstatní. Takže na nízkotučných věcech není nic špatného, pokud si tím neubíráte na něco, co máte jenom pro své potěšení nebo pro potěšení ve vaší hlavě. Neříkám, nechte, aby mi tady někdo chytil za slovo. Neříkám, že udělat to občas, že to není, jakože je to špatný. Občas je to fajn, když třeba někam právě jdete nebo někam jedete, potřebujete víc jídla, chcete se odměnit a tak podobně, není to špatný, ale prostě zdravý životní styl je o tom jíst dobře, výživně, s láskou a s rozumem, protože, jak říká Petra, dieta nedokáže to, co zdravý životní styl.
protože zdravý životní styl je udržitelný, ale dieta je jenom krátkodobá. Takže to je asi všechno k tomuhletomu videu. Jsem ráda, že nám vydrželo světlo a že jsem to nějak dala dohromady, tak snad vám tohle video něco předalo. Určitě mě sledujte na Instagramu, kde jsem jako fit_n nebo Anna_Koumarová, esáček bez čárku. Budu moc ráda za případný komentář, co mám lepší, co se vám líbilo, jestli souhlasíte nebo nesouhlasíte. Určitě dejte like, podpoříte mě i odběr mého kanálu, podpoříte mě a aspoň budu mít pětnou vazbu a budu mít chuť dál pokračovat. No a to už je tedy všechno, takže já se s vámi loučím, mějte se krásně.